Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Jak si můžete všimnout, tak už jsem to trochu vytunil. Momentálně se nacházíme na mé hlavní postavě, což je Summer. A tohle jsem v krátkosti. Já vás vítám u dalšího videa. Pohodlně se usaďte a my se vrhneme na to. Toto video bude spíše určeno pro začínající hráče, jelikož jsem se rozhodl tak nějak si založit free-to-play postavu. <laughs> A dost možná bychom to mohli pojmout jako nějakou sérii zde na YouTube. A když tak mi dejte vědět dolů do komentářů, jestli byste stáli o nějakou free-to-play cestu či nikoliv. Budu rád, když se se mnou podělíte do o svůj názor. Klasicky tady, tady to nemusím obkecávat, tady jako by není co řešit, jo. Klikneme si tady a máme tady na výběr ze čtyř klas. Warrior, Ninja, Sura, Šamana. Hned takhle ze začátku by bylo dobré říci, že Endgant krásně vybalancoval postavy, což znamená, že jak každý jistě z nás ví, tak třeba Varior uh, Aura tak má boost na, uh, boost na útok, ale tady je to udělané jinak, že i Varior Mental nebo Ninja na blízku, na dálku, nevím jak to přesně funguje u Ninji, Sura VP nebo druhý uh, a Šaman, léčení nebo dračí most, tak tam je vždycky přidané u každého spelu, třeba já, jakož hraju moje hlavní postava ninja, tak u každého, posta, u každého spelu, na každé postavě je to jinak, tak u specifického spelu je tam přidána hodnota útoku. Já jakož to ninja, já mám boj na blízko a u mě je tam zamaskování, kde je tam přidána hodnota útoku PVM, což znamená, že máte takovou auru a doba trvání toho spelu je dvě hodiny. Tady jsou všechny postavy krásně vybalancované a nejste zaručení jenom prostě, že musíte jezdit vara skrze damage, nebo po, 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 po případě suru, krásně se dá hrát ninja i šaman, ale ze začátku pro začínající hráče bych určitě doporučil var mental anebo Sura VP, To jsou takové klasické začáteční postavy. To my se tedy založíme jméno. Jak bychom se mohli jmenovat? Třeba fú. Fuuu... Nechápem. Babylon. Hned takhle, když se, když se připojíte do hry, tak tady máte na výběr z kouzel a my si tedy vybereme magické zebraní. Momentálně si můžete povšimnout tady, když si všimnete, že v eventu, tak to znamená, že se o, že se udává event a kdybyste chtěli vědět, jaké eventy se vždycky udávají, tak zde napravo nahoře, jak je papa, tak tam je takové malé Ečko, to si rozkliknete a zde vidíte kompletní údaje o tom, jaké jsou dané eventy na jaký den. Doporučuji vám hned takhle ze začátku, vy už se můžete zapojovat do těch eventů a takhle na začátek bych vám určitě... Doporučil chodit hon na tanaku klidně i každý den. Ten hon na tanaku klasicky funguje, no ne, klasicky, ale je to takový krásný event, kdy vy na tom, na té tanace si dokážete nafarmit hodně pěkně z začátku Yangose, jelikož tady musíte zabít ty tanaky. A pokud zabijete tanaku, tak vám z ní padne runa. Tady jsou rozdělané runy na 1 až 5. Skrze runy si můžete buď kupovat propustky do dungeonu, anebo to funguje dost i na vylepšování. Já, jelikož jsem zatím 75, tak ještě moc nevím, k čemu všemu se dají využívat runy, ale já, já za mě osobně určitě vám doporučuji chodit takhle Tanaku, jelikož ta Tanaka fakt skrze ty, dokážete si nadropovat za Tanaku, si dokážete nadropovat 50 až 75 pětkových run a jednu pětkovou runu prodáte za 60 až 70 milionů, takže Máte krásně, máte takhle nějaký start do začátku a doporučuji vám chodit hon na Tanako. Já bych to viděl na nějaký timelapse, jelikož teďka když je, ten, když je ta tanaka, tak já si chci zahrát a pak se vrhneme na video. A Tanaku máme u konce. Já gratuluju výherci a my se vrhneme zpátky na video. Takže, my se nacházíme zpátky v Pyongmu a ještě bych chtěl dodat krátce k té Tanace. Ta Tanaka, vždycky bych vám doporučil, choďte tam tak minutu až, pět minut až minutu předem. A kdy ta Tanaka se odehrává v poušť Jongbi na H1 a ty Tanaky musíte bouchat bez meče pouze holou rukou. A vždycky si na ně naběhejte, ten systém si opravdu za chvilku osvojíte a doporučuji vám opravdu tu tanku chodit, protože když se podíváte a nazbíral jsem tady od každé runy něco a kdybych se, kdybych se je rozprodal, vy když si kliknete na každý item ve hře, si kliknete, podržíte CTRL a levé, tak se vám uh, automaticky ukáže vyhledávání v shopu. A tady se můžete podívat různé ceny, že jo? tady jak jsem říkal, tak ty pětkové runy 60 až 70 milionů jedničkové runy, tohle to jsou dvojkové runy, 6 milionů. Kde začít? Je tady to opravdu hodně. Jako první bych chtěl zmínit, že vás budou zajímat tyto čtyři úkoly. Bosologie, kamenologie, lovectví a denní úkoly. Bosologie, když, když zabijete určitý typ bosu, jak když si to rozkliknu, tak tady budu mít zabít brutálního velitele. To dnes to si všechno nějak řekneme, ale já to v krátkosti proletím: ty questy proč je dělat? Protože vy, když si uděláte jeden z těchto tří kvestů, tak vám to pokaždé po splnění toho daného úkolu přidá plus 2% na ten daný uh, úkol nebo jakoby na tu danou činnost. Takže když splníte bosologii, tak vám to přidá plus 2 na bose. Když splníte kamenologii, plus 2 na kameny a lovectví plus vy na moby. Hele, ty moby nebo to lovectví celkově nemusíte dělat, ale můžete, já si to osobně dělám, ale co jsem tak jako kecal s lidma, tak dost lidí si to lovectví nedělá a nezahajují s tím čas. Takže je to čistě na vás, ale hlavně primárně s levelem dělat boslogy a kamenologii, to je prostě must have. A v neposlední řadě tady máte denní úkoly. Denní úkoly, abych vám to vysvětlil, tak po každé, každý den ve 12 hodin, respektive o půlnoci, se tyto tři úkoly resetují. Kdy vy po každém, po každém dokončení toho daného úkolu získáte duši pravdy, která slouží ke vylepšování stromů dovedností. Tady, když se podíváte na můj strom dovednosti, tak jelikož začínám, nebo tohle je začátečnická postava, tak tady ještě nic nemám a když se tady rozklikneme, na přidat, tak tady máte, co všech potřebujete. Tohle tím se nebudeme zatím zaobírat, tohle se vysvětlíme v pozdější části videa. Takže jak říkám, ty duše pravdy je třeba dropovat a je to opravdu, je jakož ten strom dovednosti vám dokáže nahnat jakože randal damage. Takže opravdu vám doporučuji, i když nemáte třeba čas na hraní, tak vám doporučuji opravdu minimálně aspoň každý den se lognout a podívat se na ty denní úkoly, co, tam máte, nemáte. Ty duše pravdy jsou opravdu důležité a já, když nemám kolikrát čas, tak já si fakt minimálně lognu a udělám si alespoň ty duše pravdy. Jsou uh, so, my English is very good. Když si tedy rozklikneme, tuto tu učeníka učedníka získáváte s každým desátým levelem, pokud se nepletu, s dvacátým, ale pak, pak už je to, pak už je to tuším do budoucna, už je to s každým, s každým desátým levelem, kdy vám prostě pokaždé vám ta truhla učedníka dá nějaké krásné věci. Já si tady trošku uklidím, uklidím inventář a ozvu se. jsem zpět. Přátelé, takhle, když jsme u toho prvního levelu, respektive u té začátečnické truhly učedníka, tak zde dostanete mazlíčka, který je na 7 dní a taktéž dostanete prsten věčnosti. Ten prsten věčnosti můžete vylepšovat až v dungeonu, ten je tuším od 115, to už je late game, ten vás, to vás zatím nezajímá. Každopádně, co, co, vás zajímá, tak je ten mazlíček, kterou si rozkliknete a zajímá vás taktéž buvka. Tu buvku můžete vylepšovat, jelikož tuším od 50. a 60. levelu, z truhly učetníka získáte tuším náramek a náhrdelník, který si můžete vylepšovat z plus 0 na plus 9, kdy vám každé vylepšení přidá nějaké to procento plus na buvku a tak nějak fungují. Ten přesně ten systém kostýmu tady nevím, jak přesně funguje, ale v minulém videu mě lidi z cechu, respektive já jsem, já jsem rád, že to sledujete, a lidi z cechu mě upozornili na to, že... Pokud máte kostým na šamance, tak ten nepřidává inteligenci. Já už mám nějaké kostýmy na mojem hlavním účtu na Samr a takže ten ano, to isko vám dost pomůže, ale dokážete se obejít i bez něho, respektive dokážete si i v, v samotné hře časem vydělat na iska a ty iska vás hodně boostnou, co se týče demíže a posouvání ve hře. Dále, Milí zlatí, právě se nacházíme v item shop skladu. A to proč? Protože tady promotéři mají svoje kody. Já prozatím nemám kód, ale dneska, respektive pokud se mi toto video podaří vydat ve středu, tak už je ten kód v řešení, takže do budoucna už ty kody budou, budou jakoby k dispozici a hned si představíme, co všechno dělají. Každopádně v krátkosti, jak tento kód uplatníte, vy když se zaregistrujete, poté se můžete přihlásit na samotné stránce, kde vpravo máte bar a tam máte uplatnit kód, poté se vám otevře velká tabulka, kde uplatníte kód. A jak si můžete všimnout, já jsem tady použil Twixyho, jelikož tohle je za mě kvalitní streamer, youtuber a tím tě, tě zdravím Twixy, pokud sleduješ toto video. A my se podíváme, co tyto ty kódy uh, samostatné znamenají, nebo respektive co vám přidají. Přidají vám pečeť Porkyho, která má 15 příšery, 15 ZB a tohle si to myslím, že nemůžete mít tyto dva zároveň. Ano, nemůžete. Takže ten klasický my ho nebudeme potřebovat teďka. ten půl měsíce, což je i předmět, který, jak si můžete všimnout, přidává procenta na BZ, příšery a nějaké zbčka. Tento si nahodíme, tohle z to vás pěkně bůsne a v neposlední řadě tady máme začátečnickou truhlu. Vy, když si tuto truhlu rozkliknete, tak dávajte bacha, jelikož když tímto ještě bych chtěl pozdravit Arganoxa, jelikož Arganox je nový člen Endgame týmu, Endgame community, který hrál dřív na Aši a teďka momentálně hraje zde s náma na Endgenu. A jak jsem si všiml, tak Arganox je tak trochu zmatený jako lesní včelka. Ten, když ho to vydal tuhle truhlu, tak si tam nějak blbě vyklikl a hodil mu to blbě kostýmy a tím, tím pádem nemohl nějaké kostýmy použít, jelikož si je vyklikl na špatnou postavu. Vy, když si na to na tuto truhu kliknete, tak zde máte na výběr, co si chcete vybrat. Kostýmový meč, sekera, oboruční, díka, zvon, podle toho, jaký máte charakter, že jo? A já si to tady nasadím a tak nějak vám ukážu celý ten kostimový set, který můžete dostat. Tohle to bylo všechno ke kódu a jak říkám, do budoucna vám ten svůj kód vám ho předvedu a budu mít i svůj kód na, což znamená, že dostanete na 7 dní, na jeden týden dostanete free iska a tak si můžete vyzkoušet, co všechno obsahuje. Ještě v krátkosti, když nás, nás už smaží čas, nebojte, těchto videí bude více, uvažuji, že to pojmu jako sérii pro začátečníky, tak ještě v krátkosti, vy takhle ze začátku, jak začnete, tak doporučuji vám zač se začít se zajímat o kamenologii a bosologii. Choďte to všechno postupně, tenhle ten server je něco jako Dark Souls mezi metiny a ten server vás nepustí, respektive není radno, není dobře si zahrávat s tím, že budete tak nějak skipovat progres, protože ta kamenologie a bosologie vám opravdu nahodí ten nějaký damage do budoucna, takže opravdu si to jeďte a tak samo my když si tady inventář tak máte i biologa a toho biologa si vždycky klikněte takže ještě v krátkosti zmíním vás teďka bude zajímat level 55 protože na level 55 se zastavíte a tam si nějak tak začnete natáčet věci doporučuji vám maximální bonus ZB jde hodit 3000 takže ZBčka 3000 a tak nějak do, do brnění si můžete hodit 3000 ZBček absorbaci a ZB a hodnotu útoku, což je tady 50 maximálně. A tak nějak, jak říkám, ZBčka do štítu maximálně bez větku a to je všechno, co vás ze za začátku zajímá. Ty věci můžete mít až do 75. levelu, nemusíte točit, respektive od 30. levelu vás bude akorát zajímat zbraň s průmkou a to je jediné ale ty věci až do 75. levelu teoreticky nemusíte ani točit. Možná se můžeme bavit o nějakém štítu a nějakém zbraní, ale jak říkám, pokud hrajete suru nebo mentala, opravdu do 75. levelu se dokážete i, myslím si, že obejít bez toho. My si to ukážeme, já zkusím uh, projet touto cestou do 75. levelu v této sérii, bez toho, aniž bych měnil třeba a štít a pouze si budu brát jenom nějaké FMSko, které časem na to budeme muset vydělat, jo. E, takže jak jsem řekl, 55 a proč 55? Protože vás bude zahýmat chrám bohatství, který si ukážeme v, v dalším videu a kde dropujete krvavé masky, prastaré texty a ostřímeče, které následně kraftíte v obchodní zóně u speciální NPC to kraftíte plány zbroje, které jsou i potřeba Mimo jiné na vylepšování stromů nebo na vylepšování a kování předmětů. Takže uh, tohle z toho v krátkosti je zhrnuto, já doufám, že tohle z toho video je nějak uh, užitečné. Uh, doufám, že jsem zhrnul tak nějak ten základ, jak říkám uh, opravdu, choďte ty denní úkoly choďte ho na Tanaku to je fakt úplně super event, kde na tom dokážete fakt vydělat ranec, dokážete za ten rán za těch 10 minut dokážete vydělat 2-3 miliardy, já vám děkuju za zhlednutí tohoto videa a vidíme se zase příště, ahoj